tady vydrželi celý den. Doufám, že jste si barkem užili, že to bylo pro vás fajn, přínosný, spoustu z vás tady bylo poprvé. Tak je tady někdo, komu se barkem vyloženě dneska nelíbil? To je dobrý. My vám stejně ještě pošleme potom dotazník, takže určitě uvítáme jakoukoliv kritiku, zejména tu objektivní. Nemusíte moc hanit, ale pokud by to i o vás něco hodně sralo, tak nám to teda napište. A vítáme pochvaly, taky v pohodě. Tak, jenom organizace. Poprosím všichni, co máte zelený trička, pojďte sem ke mně. Pojďte. Je tady ještě někdo, kdo nemá zelený tričko, ale dělal bagety a pomáhal nám? Pojďte taky. Šup na podu. A to ještě nejsou všichni. Tak jo, takže všichni tyhle lidi vám dneska pomáhali, příjemný den, dělali bagety, občerstvení pomáhali. Poprosím velký potlesk pro náš partner. My to nenatáčíme, takže to uděláme ještě jednou. Natáčíme. Já jsem zapomněl tu řeč, kterou jsem říkal, ale... Takže děkuju všem, kteří nám pomáhali. Tyhle všichni, kteří jsou na pódiu, nám dneska pomáhali. Nejsou to tady všichni, někteří už to neustáli ty bagety a museli si domů rekreovat. Každopádně všem moc děkuju za pomoc Barkepe. Díky. Děkujeme. Tak jo, díky moc. Díky. Teď jsme to natočili, takže...